Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze série tutoriálů o programu Blender. My jsme se minule dívali nebo učili, jak pomocí Adamu zrekonstruovat ohniskovou vzdálenost kamery a já jsem říkal, že si vyzkoušíme do záběru natočeného kamerou namontovat nějakou animaci. A já jsem si to chystal již, zkoušel a stvořil jsem si na našem videozáznamu, který jsem pořídil na malém foťáčku, který mám doma, tady našeho krasoně, kterého jsem vmontoval do této scény. To není nic nebo těžkého, zvláštního, ale potřebujeme zrekonstruovat pohyb kamery, tak jak já jsem na té ulici s tou kamerkou chodil s tím foťáčkem, jak jsem chodil, ukračoval doleva doprava, hýbal rukama, tak potřebujeme, aby Blender tohle dokázal vypočítat a převést na kameru v Blenderu, aby mohla našeho krasoně snímat podobným způsobem s podobnými pohyby. Jmenuje se tato funkce kamera tracking, neboli mapování kamery, nebo mapování pohybu kamery, nebo trackování kamery. Naleznete to v různých tutoriálech různě. Když se podíváte z vrchu, tak kde máme kameru, počkejte, ona bude v nějaké vrstvě, která je schována. Vidíte, že skutečně kamera se mi nějakým způsobem hýbe a snímá našeho krasoně a simuluje můj pohyb, tak jak já jsem stál tenkrát na ulici, když jsem ten záběr natáčel. Tak, tohle můžeme vypnout, zavřít. Nechceme tady nic změnit. Mám otevřený nový Blend soubor. Kdo chcete, můžete v tom Blend souboru, nebo takhle, můžete si to dělat v Blend souboru, kde máte již stvořenou nějakou animaci. Odstraníte si tím nutnost pak přesunout do nového Blend souboru tu rozanimovanou věc, ale je to na vás, já začínám taky na čistém Blend souboru, takže s tím nebude snad žádný problém. Tak, zapl jsem si jenom, ať se nám ukazují klávesové kratky, časovou osu trošku snížíme a to, co budeme potřebovat, je tuhle tu záložku, ani ne, tu můžeme zmenšit. Ale potřebujeme, ještě tohle můžeme tečkem zavřít. Tady se nám budou ukazovat klávesové zkratky, jen proto teď tady na nějakou chvilku necháme 3D okno otevřené. Je to skutečně jen kvůli klávesovým zkratkám. My si otevřeme druhé okno a tady se přepneme do Movie Clip Editoru. To je věc, která teď bude pro nás důležitá. V Open si najdeme u mě videa Krasoň a které to je. To by mělo být 0.20 stařeč, jestli si pamatuju dobře. Tohle je video, které já tady chci a budu používat. Tak, kolečkem na myši si to trošku odzoomujem. Tyhle panely můžete klasicky zavřít tečkem 1, Nkem 2, kdo by chtěl. Funguje to stejně jako všude jinde v Blenderu. První věc, kterou ale chceme, my když bychom si teď přehrávali to video, vidíte tady takový fialový proužek a on je poměrně tmavý. Já když zapnu play, tak vidíte, že on mi tady zesvětlává tam, kde se to proběhlo. To je vlastně místo, ta světlejší část označuje, co z toho videa si Blender načetl do své paměti nebo ne, do své do ramky a s tím bude náš počítač program potom pracovat. Abychom nebyli nějak moc limitováni, doporučuji přes fájly do uživatelského nastavení, už je preference a na záložce systém úplně ve spodu, jak je Sequencer Clip Editor, Memory Cache Limit, zvedněte to. Je tam defaultně nastavených, tuším, 1024, nejsem si teď úplně jistý. Je to něco kolem tisícovky, 1 giga. Zvedněte to, to víš, samozřejmě podle toho, jakou máte ramku. Já mám 8 giga RAM, zvedl jsem to na 4 giga. Co tam dáte za hodnotu, to tam dáte za hodnotu. Ta tisícovka ale není dost a větší videa se vám nenačtou do paměti a bude se vám to při práci sekat a bude to zlobit. Takže tohle doporučuji přenastavit. Pak samozřejmě můžete to i uložit. Jo. Když to video takhle máte natráno, já doporučuji zapnout tady ten Prefetch a on vám ho celé právě nahraje do paměti. Vidíte, že mi to tady zpracovává. Udělal jsem jenom jednu věcičku, respektive neudělal. Mě to video mám delší než je 250 snímků, které tady mám. Já, jestli se nepletu, ono je na 400 snímků dlouhé, nebo tak nějak. Vím, že jsem předtím dělal s 400, takže já si N dám 400 a opět zmačknu tady ten prefetch, ať se mi to načte skutečně celé. Zpět máme načtené video.
Můžeme pokračovat. My teď budeme potřebovat na tom našem záběru najít nějaké místečka, které Blender vezme v potaz a na jejich základě on si vypočítá, jak se mu v tom obrazu ty místa hýbou nebo hýbají. A musíme jich tady mít vícero. A on je potom všechny vezme a propočítá podle toho, jak které to místečko se hýbe moc nebo malinko, ty zadní budou se pohybovat méně samozřejmě. On vypočítá prostor tady toho celého nebo toho našeho záběru a zkusí jako kdyby podle toho namapovat pohyb kamery. Snad jsem to aspoň trošku správně vysvětlil. Doufám, že mě někdo pochopil, bylo to velmi kostrbaté, omlouvám se. To, co my teď budeme potřebovat, je, že budeme tady přidávat teda nějaké bodíky. My můžeme tady zmáčknout jedno tlačítko, já ho teď ale nevidím, kam pak se mi schovalo. Detekování značek. On vám zde nabízí různé značky, tak jak si myslí, že by byly vhodné. Já vám rovnou povím, že ne všechny z těch, které on tady navrhuje, jsou vhodné. Drtivá většina je nevhodných. Můžete to použít, kdo chcete. Já to úplně nedoporučuju, ale aspoň se můžete mrknout, co vám tady všechno on navrhuje. Já je s prominutím všechny delete smáznu a určím si nějaké značky sám. Je dobré vybrat takové body, které vám nebudou vylítávat ven ze záběru, ale i to, pokud se stane, dá se to trochu obejít. Takže já zmáčknu Ctrl a budu si vybírat různé bodíky. Já zmáčknu třeba tady ten suk, ale rovnou řeknu, že je velmi kontroverzní značkou, protože tady si můžete přesně to ještě doladit, aby to bylo fakt uprostřed. Je to taková tmavá šedá, na pozadí ještě tmavší šedé. Není to pro Blender úplně vidět, je to poměrně nezřetelné, bude s tím mít problém. Doporučuju vám tady na téhle záložce Mark Display zatrhnout tohle tlačítko Search, který vám kolem toho udělá takový čtvereček kolem vaší značky. Je to dobré z toho důvodu, že Blender pak bude v tomhle větším rámečku hledat na dalším snímku tenhle bodík. Prostě, když tím nebudete zuřivě hýbat, nebo pokud jste zuřivě nehýbali kamerou při natáčení, tak on tam pravděpodobně někde bude a pro Blender je snadnější ten bod nalézt. Bude vám to trvat kratší dobu. Můžete to eskem samozřejmě zvětšit, to chcete. Tak já rovnou tady ťuknu, můžeme si dát, my jsme na snímku 399, no to není úplně vhodné, dáme to znova na 400. Je dobré začít na snímku 1 nebo posledním snímku vašeho záběru. A když já jsem na posledním záběru, zmáčknu tuhle šipku, kdybyste byli na záběru 1 nebo na začátku, tak zmáčkně tuhle. Takže já pojedu zpět a nechám to vypočítat program Blender. Tak vidíte, že on se zasekl na snímku 315, tam tu značku ztratil. Je to proto, že jsem řekl, že není úplně vhodná. Ale ten zbytek má vypočítaný poměrně pěkně, takže vidíte, že on ten bodík sledoval. Tady se můžete mrknout, že ho fakt drží pěkně na té malé obrazovečce, ač tady na snímku 315 ho ztratil. Tak, stačí si přizumovat, máte ten bod, značku máte vybranou, gečkem ji posunete tam, kam chcete a můžete zmáčknout znova tohle tlačítko a on bude zase hledat, dokud vám to místečko nestratí. Předem řeknu, že když vyberete dobré místa, které jsou pěkně kontrastní mezi světlem a tmou, tak se vám to samozřejmě ztrácet ani nebude. Tak, pojďme znova zmáčkneme tuhle značku, až jsme dojeli po snímek 1. Teď máme tenhle bod celý natrekovaný, Blender ho vypočítal, máme ho od snímku 1 až po můj poslední snímek, což je 400. Podobným způsobem my potřebujeme těch snímků ale vyrobit mnohem víc. Jo, ještě jsem zapomněl říct, vy vždycky, jak ten bodík nějakým způsobem rekonstruujete, můžete zde vybrat různé modely, jak se to má dělat. Jsou lidi, kteří dávají aspoň pár bodíků tady na tu metodu Fine, nevím, jak to přesně přečíst, doufám, že to čtu správně. Já to nedělám, používám jenom tu lokalizační metodu, takže ta mi většinou stačí.
Tak, půjdu na snímek 1 a vyberu tady víc bodíků. Jestli se nepletu, má jich být 6 nebo 8. Nejsem si teď úplně jistý, ale kdybyste to udělali v malém počtu, Blender na vás bude křičet, že jich máte málo a že máte nějaké přidat. Takže se toho nemusíte bát. Vybereme takové nějaké výrazné místa na scéně. Čím víc jich budete mít, pozor, pozor, na místa, kde je listí, protože pokud vám ve chvíli, kdy jste to natáčeli, fučel, nebo foukal vítr, tak se vám to listí hýbalo a mohlo by vás to zlobit, nemuselo by to být přesné. Takže doporučuji to nepoužívat. Tak, vybereme, co vybereme. Můžeme dát tohle místo. Zkusme. Já vím, že mě tam zas tak moc vítr nefoukal, takže můžu tyhle ty místečka na tom listí vybírat. Tak, vyberu tohle. Můžu zvolit, co můžu ještě zvolit. Tady něco. Je dobré to mít různě, aspoň 3 body na podlaze nebo na zdi nějaké, to tam určitě dejte, tomu se nevyhýbejte. Zkusím tohle místečko. Zkusím tady to. Zkusíme třeba tady někde na tom sloupku tohle. Doufám, že to budeš nacházet pěkně. Nebo tady to místo. Zkusme toto. Tady na tom autě je pár moc pěkných místeček. Tohle vybereme. Vybereme tenhle růžek. Vybereme tenhle růžek. Ještě něco určitě na podlaze. Tohle místo vypadá pěkně, tohle místo vypadá pěkně. Tady ten černý flek je ideální. Doufám, že to není nějaké listí, tohle by mohlo být taky fajn. Tohle vypadá dobře. Tohle místečko je moc zajímavé. Tohle se mi líbí. Myslím si, že toto by šlo. Já bych rád dal i tady něco blíž, ale bojím se, že nejsou ty místa úplně výrazné. Zkusme tohle. Třeba toto. Když to je takové. Zkusme. Uvidíme. Mohl bych zkusit tenhle bodík. A co tady něco, třeba tady nějaký kvítek, to bude asi nějaká pampeliška, předpokládám. Mohla by být vhodná. I tenhle dren tmavý by mohl být fajn. Tenhle sloupek, ten by mohl být super. Zkusme toto. Tak, vezmeme to všechno do bloku s výjimkou tohle, ten už máme namapovaný, a zmáčkneme tohle tlačítko. Vidíte, že to počítá trochu pomalej, už se nám zde ztratil jeden bodík, je fuč, a další se nám vytratili, 2, 3, čtvrtý se ztratil, jejich ani nějaký další nám utekl, pátý se vytratil. Až se to dopočítá, některé ty ztracené body je někdy lepší, než se s nima dlouze trápit, je prostě zahodit a dál s nima nepracovat. Já se teď mrknu třeba na tenhle. Označíme všechno Ačkem, vybereme jenom tento. Tak, vidím, že na tomhle snímku se nám ztratil, tak ho posuneme a znova pustíme, ať si vypočítá jenom jeho a dostali jsme se až po konec. Co tohle místečko, kde se nám ztratilo? A co to bylo? Támhle něco mezi těmi rostlinkami. Tak na tomhle snímku vezmeme ho do výběru, gečkem posuneme a znova pustíme. Doufám, že se nám vypočítá, zase se nám vytratil. Tak znova ručně posunem gečkem
zase to pustíme. Tak, až jsme na konci. Co tahle věc? Tahle značka, co to bylo? A kam to šlo? Už to vidím. Můžeme si ji nechat. Utekla nám ze záběru, ale aspoň si ukážeme, co s tím. Já se teda dívám, že ona není úplně přesně tam, kde jsme ji chtěli mít. Já jsem ji chtěl mít tady na konci, trošku se nám hnula. Předpokládám, že nám bude způsobovat nějakou chybovost na dalších snímcích. Ale když se vám tohle stane, že utečete to místo na záběru mimo pohled kamery, můžete značku dvojitým kliknutím G přesunout na něco jiného. Ideálně někde poblíž. Nějaká věc, která já to zkusím dát sem. Není to úplně dobře, protože není to ve stejné vzdálenosti. Tohle místo je blíž k nám, k kameře. A nebo víte co? Já to zkusím dát sem na tuhle stranu. Tak, uvidíme, co to udělá. Jestli uteče ze záběru i tohle. Tak, pojďme dál. A tady se nám to dodělalo až do konce. Tak super, tak jsme si aspoň ukázali, co dělá dvojitá stisk klávesy G. Já ale teď se dívám, že se nám to tady na tom okýnku potuluje po čertech ďáblech. Není to vůbec na stejném místě. Ta značka nám bude způsobovat určitě velkou chybovost. Zvážím, jestli ji pak nesmažu. Mohla by být problematická. Tak, vybereme si tenhle bod, to byla nějaká pampeliška, jestli se nepletu někde v záběru. Tak, kde se mi ztratila? Už někde poměrně záhy. Tak, šipkou se posuneme o další políčko, bodík přesuneme Gčkem na pampelišku, pojďme hledat dál. Doufám, že ta rekonstrukce nebude moc složitá. My bychom tady v tom místě nějaký bodík potřebovali, ať je pokud možno celá plocha záběru nějak obsažená. Tak, šup, hledej. Už jsme na konci, bezvadné. Projedeme si to zběžně. Jo. A tenhle bodík bych nerad přišel, protože zde v tom spodním rohu kamery nic jiného nemáme. Je dobré tam něco mít. Tak, na konci jsme. A jestli se nepletu, tak máme všechny body. Ne, nemáme. Nemáme všechny, tady nám jedna značka ještě schází. Nevím, co to bylo. Já to bylo něco nahoře na sloupě. Nebo listí nějaké, už to vím. Ono nám uteklo ze záběru. No, doporučuju, já tu značku smažu, dělíte mi, vymažu, nebudeme se s ní dál trápit. A tady je poslední věc. Tak, přizumím to. Teď se nám to ztratilo Gčkem. Najdeme si to znova a opět pustíme. Gčkem. Doufám, že to byl tento záběr. Ale dívám se, že se nám to... Je, počkejte, tam totiž to bylo asi listí a to je zrovna ta věc, tam bylo nějaké listí a ono se nám hýbalo. Smažeme to, ta značka by nás zlobila a trápila. Tak, my máme tady spoustu značek zrekonstruovaných, což je fajn. My bychom teď měli na Blenderu, nebo Blenderu říct, která část našeho nasnímaného záběru nebo natočeného materiálu je jakoby nejméně komplikovaná, kde se moc neotáčí kamera do strany, kde je to jakoby nejpříjemnější. Já když se na to podívám, tak tady s tím všude spoustukrát hýbu, tam zpátky, je to takový chaos. Jediné klidné místečko je tady vepředu. Úplně na začátku, než jsem se s tím pohybem rozjel, dělá se to zde na záložce SOLV, kde máte klíč A a klíč B a je potřeba dát klíč A nějaký snímek a podle toho Blender vypočítá jakoby tu nejklidnější část a z toho bude pak vycházet ve svých výpočtech dál. Já si myslím, že tak po těch 30 snímků, možná až 40 snímků, to je jakž takž, přepíš to na 40, těch 30 snímků je tuším minimum, méně to nelze, musíte dát aspoň 40, aby vám to fungovalo.
A další věc, kterou teď budete muset nastavit, a ta je u mě poněkud problematická, je kamera. Zde na záložce kamera máme nějaký a ještě lens. Lens je vzdálenost ohnisková, fokus, focal length a kamera, tedy nějaký senzor. Je dobré, když máte zařízení, které natáčíte a máte k němu nějaké ještě manuály doma, si to v těch manuálech najít, tyto hodnoty. Po případě, pokud si to najdete na internetu, můžete i tak. Můžete si i tady najít, jestli tu třeba nemáte zde přednastavenou nějakou vaši věc. Já to natáčím na starém Nikonu foťáčku, vůbec jsem ho tady nenašel, bohužel jsem nenašel žádné materiály k němu, ani už na internetu doma nemám vůbec nic. Dlouze jsem experimentoval. Minule jsme si ukazovali výpočet ohniskové vzdálenosti podle tady té scény a to mi z nějakého důvodu vůbec nesedělo. Já jsem jediné, co našel, tak přímo na foťáčku mám na něm napsané nějaké číselné hodnoty, z kterých teda budu vycházet a ty zde napíšu. Doufám, že vy s tím budete mít menší starosti a bude vám, že to všechno najdete někde v nějakých materiálech, po případě na internetu. Zde teda dám 4,16, i když mi původně z materiálech vyšlo něco jiného, tedy vlastně to ten fokál. Tady jsem měl mít 44, ale bohužel můj foťáček tvrdí, že tam je něco kolem 4,5. Test mi ukázal, že 4,22 mi vychází jakoby lepší hodnoty. Tak, až to budete mít, můžete označit všechny body. Máte nastavený vaši kameru, máte nastavené klíč A až B, které by měly být není komplikované. A teď můžete nastavit tenhle snímek jako pozadí pro kameru. Tak. A zmáčněte Solve Camera Motion. On vypočítá tu kameru. A tady vám vyhodí nějakou chybovost, solve error. Ideálně, pokud tam máte nulu, to je ideální stav, dobré to je, když to máte hodnotu pod 1. Já mám šílené číslo a už teď vím, že výsledek mi nebude sedět. Je to způsobeno především proto, že tyhle ty hodnoty jsem si tak nějak vycucal z prstu experimentováním, nikde jsem je nenašel, nijak mi nesedí. Vy, pokud je budete mít správně, tak se určitě dostanete ke správnějšímu číslu. Pokud máte taky nějakou hroznou hodnotu, doporučuji vám buď to přidat nějaké body navíc, po případě nějaké problematické umazat pryč. Já mám třeba problematicky tenhle bodík, můžu ho zkusit smazat. Když všechno ostatní vezmu, tak schválně se podívejme, jestli budeme mít nějakou menší chybovost. Nijak zvlášť se to nezměnilo, dokonce je to možná i horší, nejsem si teď úplně jistý, co jsem tam předtím měl. Takže tak. Víc bodů většinou zrekonstruuje méně chyb, ale ne vždy. Někdy, když dáte jenom 6 bodů, tak je to nakonec lepší výsledek. Je potřeba to vyzkoušet. Každopádně, až to budete mít, tak zmáčknete, už jsme si nastavili teda obraz jako pozadí na kameru a dáte set tracking scéna. Když se na to podíváme, zde vidíme, že kamera sice natrackovaná teď bude, ona už se bude hýbat, když s tím budeme hýbat, ale kouká se na to nějak divně zvrchu, to protože my teď v Blenderu musíme říct, co je vlastně podlaha. Vyberte si nějaké 3 bodíky někde na podlaze, já vyberu tyhle 3 a můžete tady těm bodům říct, když je budete mít delší, tak je to ještě lepší. Tak já vyberu, víte co, já vyberu tenhle. Tenhle a tenhle, to je úplně nejideálnější a řeknu tomu, že to je podlaha. Blender podle toho takhle natočí celou scénu. Ještě se dívám, že osa X, Y jsou různě, jak si, já to vypnu perspektivu, jsou natočené zvláštně, vezmu všechno do výběru. Kde mám tu kameru? Tamhle. A otočím to R-kem tak, aby se ten plane, aby byl ten plane víceméně rovně a posunu to někde víc ke středu. Mohli byste ještě říct, který z těch bodů je origin tady na té vaší scéně, ale měl jsem to asi udělat ještě předtím, než jsem
Než se, ale jo, to by docela šlo. Fajn. Tyhle ty věci, které vám tady Blender dal, s tím můžete dále pracovat, anebo je schovat do nějaké jiné vrstvy, nebo smazat. On má na nich přednastaveny nějaké materiály, aby to správně vrhalo stíny a tak. Když se na to mrknete, vidíte, já ten plane trošku vyskaluju, nebo ho vyskaluju po ose Y ke mně. A S na X to trochu zmenším. Že to nesedí úplně dobře. Je to proto, že jsem tam měl velikánskou chybovost, ale budu ten pohyb toho krasoně simulovat tak, aby to úplně nezlobilo a bylo to jakž takž v pohodě. Já bych to tímhletím ukončil dneska. Příště se podíváme na to, jak do té scény teda našeho krasoně namontujeme, jak ho správně osvětlíme, pohrajeme si v nodech nějak, aby to všechno do sebe sedělo, pasovalo a zkusíme to vyrendrovat. Tohle by mělo být jenom na mapování kamery, která by nám v našem případě už měla nějakým způsobem pracovat a sedět. Já doufám, že vy budete mít lepší výsledek než já, protože jste natáčeli na rozumnější zařízení než já. A tímhle se s váma teda loučím a čus.